Díky moc za slovo. Já se ještě představím. Já jsem Pavel Hejný, jsem programátor, TypeScriptář, Node.js-ář, úplně mě nadchlo to deno. Zároveň startupista a dělám produkty do vzdělávání. A jedna z věcí, na které jsem pracoval poslední v podstatě 2-3 roky, byla platforma pro elektronické učebnice, která se jmenuje HEDU. A pomalu se nám to rozvíjelo, jako docela pěkně jsme rostli, nějakým způsobem jsme měli stabilní uživatele, stabilní školy a před měsícem přišlo to, co přišlo. Ze dne na den se stalo to, že se školy uzavřely a najednou začali všichni učitelé hledat, jakým způsobem vlastně můžou svoji výuku přesunout do elektronické formy. A my jsme na to byli i nebyli připraveni. V podstatě asi druhý, třetí den potom, co ministerstvo zdravotnictví udělalo karanténu do škol, tak jsme celý ten produkt, celé ty elektronické učebnice zveřejnili zadarmo pro všechny, kteří se na to chtějí podívat. Problém byl v tom, že nám najednou vzrostla asi 10x návštěvnost a používanost. A nebyli jsme na to úplně technologicky připraveni. Respektive navýšili jsme servery, navýšili jsme kapacitu serveru, které máme, ale jedna z klíčových součástí té učebnice, kterou jsme tam měli, je jakýsi prezentační mod pro interaktivní tabule. Takhle nějak to vypadá, jak to teďka vidíte na mé obrazovce. A v podstatě se jednalo o to, že každá z těch úloh, která tam byla, tak ji nějakým způsobem mohli jít řešit jednotliví žáci před interaktivní tabuli. Byly tam interaktivní prvky, které se daly přesouvat, posouvat, kreslit se dalo do toho a tak dále. Ale měli jsme tam dva problémy. První byl ten, že to nefungovalo celkově úplně dobře a bylo tam spoustu různých chybiček a bugů, na který ti stávající uživatelé byli zvyklí, ale ti noví úplně ne. A ta druhá věc, že to žádným způsobem nefungovalo kolaborativně. V podstatě my jsme to celé koncipovali na to, aby si to spustil učitel ve třídě na interaktivní tabuli a žáci mu s tím interagovali v rámci té hodiny. A tak jsme měli trochu problém, že ten celý produkt, který jsme nějakým způsobem koncipovali, jsme v podstatě neměl takové využití pro tu aktuální situaci. A tak jsme se zamysleli, že co bychom mohli udělat, co nejjednoduššího bychom mohli udělat, abychom učitelům pomohli, ale zároveň, abychom to stihli udělat za nějakou rozumnou dobu. Aby to nebylo tak, že přijdeme s úžasným produktem za 4 měsíce, když bude po všem a vlastně nikomu tím neposloužíme. Tak jsme se řekli, že jedna z věcí, kterou momentálně učitelé a žáci potřebují nebo úplně dobře nemají, je nějaká virtuální sdílená tabule. My jsme se dívali, jaké všechny věci existují a jaké věci používají učitelé a žáci ve školství. A teďka hodně učitelů s žáky používá WhatsApp. Hodně učitelů s žáky používá například Zoom, kterému taky úplně neuvěřitelně vzrostla návštěvnost a používanost. Hodně učitelů s žáky používá Google dokumenty, Google tabulky a tak. Ale my jsme si řekli, že neexistuje tady nic jako sdílené kolaborativní v podstatě velmi jednoduché malování s úplně základními prvky, kde by člověk nemusel nic a jenom by to otevřel a prostě by kreslil tak na normální tabulu. A tak jsme udělali ten produkt, na kterém vlastně to celé i prezentuju. A já bych vám chtěl říct, jaké technologie jsme se rozhodli a nerozhodli zvolit, protože to je něco, co vás asi na frontendistech nejvíc zajímá. A já jsem tady vypsal takové jako rozdělení, nebo respektive takové rozdělení toho, že to jsme se rozhodovali použít, nepoužít a proč jsme se to rozhodli použít a nepoužít. Taková naše první myšlenka byla, udělejme to celé přes HTML5 Canvas. Udělejme to bitmapově a víceméně omezme to, dejme tomu na Full HD obrazovku, kde se bude mezi žákem a učitelem v podstatě sdílet ten bitmapový obrázek.
A takové produkty už existují. Problém je v tom, že se v nich velmi blbě dělají operace, jako například posouvání, mazání objektů, změna barvy objektů a podobně. A tak jsme si řekli, že radši to vybudujeme nad něčím jiným. A volba padla na SVGčko. Tím, že jsme se rozhodli pro SVGčka, tak jsme měli ještě jednu jako úžasnou možnost, kterou jsme k tomu mohli přidat, že jsme SVGčko můžeme renderovat Reactem. Tím se nám ohromně rozvázaly ruce v tom, že samotný React je pro naše použití dostatečně dobrý. On není úplně ideální pro produkty, jako je tenhle ten, ale je dostatečně dobrý na to, aby se dal velmi rychle vyvinout, nebo aby se s ním dalo něco velmi rychle vyvinout. A potom druhé jako velmi velké dilema, a to se trochu omlouvám, že to není úplně frontendistické téma, ale trošku víc téma k backendistům, ale bylo velmi důležité, a to jestli zvolit to, jakým způsobem vůbec synchronizovat ty učitele a žáky, případně jednotlivé žáky mezi sebou. A teďka existuje tady několik technologií nebo několik možností s tím, že první jsme se podívali, jestli by nebylo nejlepší prostě použít obyčejné websockety, případně nějaký long polling nebo heartbeat nebo něco takového. Ale problém je v tom, že bychom si tam museli doimplementovat spoustu dalších věcí, jako je například věc, která se říká broadcasting. To znamená, že já vlastně jsem v rámci nějaké jedné sdílené místnosti a posílám zprávy všem najednou, místo toho, abych to nějakým způsobem iteroval, někde to měl v nějaké mezipaměti. Socket.io tohle to všechno vyřeší za mě. Socket.io v podstatě udělá jakousi mezivrstvu, kde já nemusím řešit ten management nad tím, komu a co a jak se posílá. A pak extrémně důležité rozhodnutí bylo Apache versus Nginx. My jsme to na začátku zapli na Apache a řekli jsme si, momentálně to chceme co nejrychleji spustit, ale vlastně nám tolik nezáleží na tom výkonu. Ve chvíli, když nám to nebude fungovat moc rychle, ve chvíli, když nám nejde tomu tam narostl obrovským počtu uživatele, tak prostě uděláme to, že navýšíme server. Máme to hostované na DigitalOceanu a říkali jsme si, není problém, ten upscaling trvá, dejme tomu, minutu. Ale přišla trochu zrada, protože samotný Apache má v sobě zabudovanou takovou nepříjemnou vlastnost, že má maximální počet paralelních spojení, které na něj jdou. Což je absolutně v pořádku pro stránky jako například WordPress nebo pro obecně PHP weby. Protože tam uživatel udělá dotaz se na serveru vyhodnotí, pošle se uživateli zpátky a ta linka je jakoby volná. Problém je, že ta naše real-time aplikace funguje tím způsobem, že člověk se zapne aplikaci, ta se připojí na server a tam je stále připojená, tam stále běží. To znamená, že i přesto, že jsme navyšovali kapacitu serveru, tak se nám někteří uživatelé prostě už nepřipojili, protože na té lince visely ty ostatní předchozí. To znamená, velmi důležitá věc, na kterou jsme přišli, že pro takovýhle druh aplikací Apache, případně defaultně nakonfigurovaný Apache, není úplně vhodná volba. S tím, že tady byla ještě jedna naprosto zásadní věc, v samotném Socket.io fungují dvě technologie, pomocí kterých se dá dělat real-time synchronizace. Jedny jsou websockety, respektive Socket.io může být prostě jako wrapper nad websockety, a tou druhou je long polling, což funguje tím způsobem, že se klient připojí na server a stále si tam drží jeden HTTP dotaz a stále do ní posílá data, a ve chvíli, když chce Socket.io něco poslat, tak ten dotaz utne, odpoví mu a klient si naváže nové spojení. Tím pádem se neustále drží obrovské množství HTTP spojení a úplně neuvěřitelným způsobem to přetěžuje server. A to bylo jedno z velmi důležitých rozhodnutí, že jsme si řekli, nebudeme podporovat starší prohlížeče, nebudeme podporovat nějaké špatně nastavené sítě, potřebujeme, aby nám to fungovalo pro co nejvíc uživatelů, nebudeme řešit těch 5%, kteří nám to vytěžovali na obrovských čísel. A
My se to celé pokoušíme držet co nejjednodušší, abychom nemuseli, aby to fungovalo tím způsobem, že když k tomu učitel přijde, tak to může rovnou používat. V podstatě to může používat tím způsobem, že přijde, nakreslí tam něco, vyzdílí odkaz pro žáky a žáci mu do toho buď můžou nebo nemůžou kreslit, záleží na tom, který z odkazů sdílel, zda pro zobrazení nebo pro kreslení. Ale přišlo nám opravdu strašně moc podnětů, stovky podnětů, co by tam ještě mělo být navíc, jaké všechny funkce by tam měly být navíc. A to je docela velké dilema, jestli nějakou funkci dělat nebo nedělat. Protože ve chvíli, když bychom tam měli, tady na té dolní liště jsou vidět, které funkce tam momentálně jsou, je jich tam momentálně 7 a v té základní verzi asi nechceme do nějaké velké míry navyšovat množství těchto funkcí, protože když bych tam bylo 15, 11, 150, tak už by v tom ti učitelé přestali mít přehled a ti nově příchozí uživatelé by se v tom naprosto ztráceli. A tak jsme se rozhodli, že vytvoříme nějaký systém pluginů, které do toho půjdou vložit a půjdou na základě těch pluginů půjde vytvořit nějaký jako nový tool nebo nový druh objektu, který v tom bude. A momentálně, dejme tomu, uvažujeme dvěma směry, a to 3D pluginy a pluginy pro specifické předměty, například pro strojařinu, pro chemii, pro programování, pro prezentace a tak. S tím, že celé tohleto máme postavené na TypeScriptu, abychom dokázali nějakým způsobem velmi dobře definovat rozhraní mezi tou základní aplikací, mezi tím jádrem a mezi těmi konkrétními doimplementovanými pluginy. A aby nám tam nevznikaly chyby v runtimeu a chyby při běhu té samotné aplikace u uživatelů. Z mé strany je to asi všechno, co jsem chtěl říct, a pokud byste chtěli a chtěli byste se to sami vyzkoušet, ta adresa, na které to je, je kolbor.com a můžu vám tady potom do chatu vyzdílet odkaz, kde si můžete i do té samotné mé prezentace něco nakreslit nebo si v ní něco zkusit udělat, protože tohle to celé bylo prezentované v té aplikaci, o které jsem mluvil. Děkuji moc za pozornost a těším se na dotazy. V čem je prosím tě backend té tabule napsaný? Backend té tabule je napsaný v Node.js, v TypeScriptu. My docela velkou část kódu sdílíme mezi frontendem a backendem. A všechno to běží přes TS Node. Mhm. No. Všichni se tam baví o nějaký jako z hora dolů, ze severu na jih. Já vlastně nevím, co tím jako myslí, jaký web myslí. A je to vlastně, ty jsi ještě jako psal, že jako vlastně to plátno je má neomezenou jako velikost. Je to tak? Jo, respektive samozřejmě ta velikost není, ona je teoreticky neomezená, ale prakticky to nějaký limit má, protože prostě jako někdy to číslo number v JavaScriptu přeteče. Ale v podstatě můžu jít jakkoliv dál do nekonečna. A dokud mě stačí paměť na počítači, případně naše databáze na serveru, tak to nebude problém. To není otázka, spíš jako komentář, že by se hodila možnost dopisovat na tabuli, ale nemít možnost mazat jiný poznámky. Jo, tohle je přesně věc, když se mluvilo o těch pluginech, tak jedna z věcí, kterou tam chceme mít možnost, že každá jedna funkce, která tam teďka je vidět, tak je defaultně aktivovaný plugin v podstatě. A učitel si bude mít možnost vyrobit tabuli, která bude bez mazání, bez té gumy. Protože ta guma jako taková je také plugin a dá se deaktivovat. A dá se žákům zabránit nebo znemožnit ta možnost ten plugin zpětně znovu aktivovat. Tím pádem by to byla tabule, do které by se dalo jenom kreslit a nedalo by se z ní mazat.
Teď mě napadá ještě jako otázka vlastně, pokud by skončila tady ta současná krize, má to nějakou možnost využití, že by vlastně tady ta tabule byla přímo ve škole jako sdílená, přímo na nějakou interaktivní tabuli pro ty žáky, kteří jsou ve škole jako přítomní, a pro ty, kteří jsou mimo školu, tak vlastně pro ně to může být dostupný vlastně online u nich doma. Je to tak? Ano, naprosto určitě. My jsme v podstatě mysleli na dvě věci. Aby tahle ta tabule šla používat na interaktivní tabuli a aby například mohli dva žáci nezávisle na ní něco kreslit. Aby například se neděl takový ten efekt, že jim přeblikává, že jim vlastně přeblikává z toho jednoho na druhé místo ta čára, kterou kreslí. Že opravdu se na ní dá nezávisle mnoha dotyky a mnoha lidmi kreslit s tím, že každý z těch lidí může mít svůj nezávislý tool. To je jakoby první věc. A druhá věc je ta, že vždycky se do té tabule můžou připojit další lidé, a to jak pro zobrazení, tak pro tu editaci nebo pro to doplňování. S tím, že pak je tady ještě třetí věc, že my jsme vzešli z platformy, která primárně poskytuje obsah. My jsme primárně nedělali různé interaktivní prvky a featurey, ale obsah. A tak jedna z věcí, kterou tam máme, je, že tuhle tu naši věc integrujeme s platformami, které poskytují obsah. To znamená, že přímo z té nějaké obsahové platformy si můžu kliknout na tlačítko a ono se mě to zobrazí v tady té interaktivní sdílené tabule. OK. Vilda se tady ptá, jestli není problém s moc SVGčkama, protože jejich vykreslení zpomaluje vykreslení. Tam je dvakrát vykreslení, jsem se u toho trochu zamotal teďka. Nebo vlastně obecně jako s obrázkama, když máš jako neomezenou velikost té tabule, není tam trochu performance problém? To je hrozně zajímavá otázka. My jsme si původně, když jsme to dělali, mysleli, že bude. A není. Respektive takhle. Máme tam spoustu možností, jakým způsobem to lépe optimalizovat. Protože zatím to vypadá tak, že já když vezmu to pero, a teď nevím, jestli je stále vidět moje sdílená obrazovka. Jo, super. Super, super. Tak já když vezmu pero a kreslím, tak vlastně po každém tom jednom frameu se mi dělá nový render úplně všeho. My jsme si nejdřív mysleli, že to bude naprosto neúnosné. A překvapivě není. Ale zároveň samozřejmě plánujeme udělat to, aby se přerendrovával pouze ten konkrétní úsek, pouze to konkrétní SVGčko, do kterého dokresluju. On je to momentálně tak, že když se na to podívám, tak vlastně každá ta cesta nebo každá ta jedna kresbička je separátní SVGčko, který je zabalený v nějakém divu a jako do budoucna určitě se editoval pouze ten konkrétní div, aby ten React nepřerendrovával celou tu obrazovku. A samotného mě překvapilo, nakolik ten React dokáže utáhnout i dost velké tabule s tím, že se do nich něco dál dokresluje. Teďka trošku otázka na business od Robina. Jaký máte plán jako s monetizací té tabule? Už jsem to nastínil, my vlastně spolupracujeme s obsahovými weby, které poskytují nějaký obsah. Takže tam se přímo nabízí nějaká B2B spolupráce, kdy my jim poskytneme tu platformu a oni nám vlastně zaplatí, že si můžou embedovat do svého řešení. Ta druhá možnost je taky na snadě, a to, že můžeme omezovat množství aktivovaných pluginů, množství prvků, velikost té tabule. A obecně to, kolik na té tabuli může například najednou spolupracovat lidí. A zatím tohle to úplně rozmyšlené nemáme dopodrobná, ale těch možností je spoustu. My jsme spíš postupovali tím způsobem. Viděli jsme, že tahle ta situace je, viděli jsme, že ti učitelé něco aktivně takhle schání, a tak jsme se pokusili co nejrychleji, za co nejmenší náklady, s co nejmenšíma spekulacema, co nejmenším týmu vyvinout co nejfunkčnější produkt,
A pokud nepůjde prodat, nebo pokud na něj nenajdeme žádný business model, tak tam bude nějaká škoda, ale nebude nějaká úplně super zásadní. Takže zatím nad tím žádný business plán nemáme. Máme jich spoustu nějakých vydraftovaných, ale rozhodně do té doby, než se uzavře karanténa, to asi monetizovat nechceme a zároveň určitě nějakou základní verzi vždycky budeme chtít nechat zdarma, jak to u takovýchhle produktů bývá. Tak jo, jako poslední to není otázka, to je spíš taková pochvala od Martina Michálka, že jemu se callboard líbí, je fakt jednoduchý. Co jsem viděl u syna ve škole, bylo docela složitější a děti v tom plavali a učitelé ještě víc. Takže to je taková pochvala pro tebe a tvůj nápad s tabulí na závěr. Díky moc. Ještě abych připomněl, to není jenom můj nápad, my jsme v tom týmu tři, kteří jsme to vytvořili a já jsem jenom jeden z těch lidí, kteří na tom pracují. Tak. Jo, já vlastně před 14 dnama jsem zase zmínil úplně někoho jiného než tebe, takže je to trošku složitější. Ale OK, tak vlastně řekni nám, kdo na tom teda kromě tebe ještě dělá. Dělá na tom ještě Jonáš Rosecký, to je jako můj spoluprogramátor, který vlastně vyvíjí ty jednotlivé tooly a je v podstatě programátor junior. A pak Honza Šedo, který ve frontendistech jako poměrně občas publikuje a vlastně je ten hlavní jako business tahoun toho celého. Že vlastně rozumí tomu školství z té jako IT stránky. A já na tom dělám vlastně ten core a toho senior developera. Dobře, tak jo. Tak já ti teda děkuju. Když tak budeš ještě v chatu, kdyby měl někdo nějakou Určitě. Otázku, já ten stream ještě nechám běžet právě, kdybyste měli otázku, tak ho dejte do chatu. Pavel vám tam odpoví, takže díky moc a měj se krásně.